Ve světle zářivek v rachotu strojů myslím na oči plné hvězd, zlatistých teček z vesmíru, co zářily podél fialových cest. Oslepen, omámen září tvých vlasů, nořil se do temných vůní, nocí ti stékaly k pasu, přes hebká pohoří do sladkých tůní. Z řetízky prstýnky na bosých nohou, v třpitu žíní hřívy rzivé, mlčky mi na chvíli pouhou rozhalila tajemství Afrodité. Pluli jsme oblohou, vcházeli ve sny starých hvězd, bláznivých komet, touha se vpíjela do tmy, spolu jsme skládali vesmírný sonet. Mé srdce z kamene smálo se smálo ve vroucím obětí vůní, hravými doteky tálo, skrocen svou bohyní, skonal bych pro ní. Co přišlo pak odnikud, hlas jenž hřměl tmou, zdrtil každičkou moji kost. Diju, slyš soud za hloupost tvou, tvým trestem je odteď tvá nesmrtelnost. Pozemskou tišinou slétl jsem dolů, tonout tak v zákoutích slastně. V továrnách ve hřmotech strojů, po teskných staletích píšu teď básně. Hořící běží bronz listí na zemi, zář v podzimu se roztéká, pomalu klesne v podzemí, stleje a ze sna strom měkce procitá. Skácené duše němě v mlhách leží, v kontinentů mírných pásech, dívky ukryté ve věžích, kde po noci pomalu zhasíná se. Pastel moods všedních dní tiše dohrají, poselství tajné raných snů. Ta rodí se v slovech písní, v stříbřitých synkopách bezstarostných dnů. V bludných kopytech savanu cítil jsem, suchou, horkou, co tiší žal. Jiskřilo nebe blankitem, s večerním nachem smutek se potkával. Motýly noci nám do oken vletí, ve zdi prázdných továrních hal. Lapeni motýly temní k nemrtvým, kterých život navždy se vzdal. Chtěl bych jet ještě jednou tramvají, vidět a slyšet její horký čumák, nastoupit znovu na národní a v zatáčce kolem albatrosu pod nohama cítit vrzání a vůni držadel a spěchu, zvonku cinkání a příslib nových zastávek, míst a setkání. Z oken vidět Vltavu a hrad a Klárov a újezd mezi domy, kde sudek sedával, míjet lampy, sloupy, čichat smrad i stromy, nahoru na Malostranskou po pražském dláždění, tudy šel Neruda i Beethoven, po kostkách, co nesli je a ještě mluví, jejich prsty potřísněnými inkoustem, jak černou krví. Chci jet letní tramvají s otevřenými okny, kam koleje lákají, jet jako londýnský kokny, co vřící vzduch na semaforech věčné čechrá mu zbylé lokny. Jet s Šimonem i rezistorem
na Pavlák i Palačák, tramvají, ne autobusem, a na Míráku u Ludmily setkat se starým přítelem, jenž žil v Praze celou dobu, co já ztratil od ní klíč, který vrátí mne zpátky na zem a řekne, vole, byl s fakt dlouho pryč. Ruce, rty a ňadra dívek, vše je pryč, již zmizelé. Místo zvuků tajných chvil jde sosen záře po těle. Záře, která nachem mluví, řečí starou beze slov. Odhaluje cosi z mlhy, obrys plání bosých stop, broskve dní a pěny křídel, stříbro srst a vlčí hřbet, sykot z hlubin zrádných vřídel, jeduplných konců věd, hvězdných tůní svit i ticho, starých mužů mlčení, karmín snů mi napoví, co ve vrcholcích stromů zní. Slíbám noci kůru vonou, nahých šelem ramena, v troskách hvězd, co teprv budou, v prachu světů bez jména. Zmizelý dech dávný, sen či vzpomínání, s ním u cesty vskrytu, rudých sosen svitu, země hlínou voní, nad cestou se kloní, slunce z kopce hledí, barví stíny mědí. Srdce světa bije, pod kůži mi ryje, tajemství, co navždy v duši kluka skryje. Hlasy lidí na chodníku, léto, podvečer, lípy pořád ještě kvetou, polštáře dní, ráno se rozední, je Rožnov. Kmen stromu u vchodu do skanzenu už 40 let voní medem lesních včel, jako když jsem byl kluk. Tehdy vonělo všechno, i prach na cestách v parku. Slunce zářilo v listí stromů a maminka byla mladá a šťastná. Strýcové na lavičkách bafali z dlouhých dýmek a vosy vylétali z proutěných košů na odpadky. Dřevěné městečko plulo ve svých vůních a kentauři byli šťastní. Kolena, ruce od prachu a neslo nás to dál, po zemi, po nachu, co tiše volával. Byli jsme šťastní na zemi, právě zapadá slunce, jak ve filmu jsme zpomaleni, teď v polovině července. Temná, temná touhy tůni, pekelná spirála, srdce drtí, ponouká, cesty není, černá trniska znovu svedou a znovu zdrtí, tvář duše bezelstnou drátem škrtí, v pěsti praští kosti, cesty z pasti není, zbývá umírání, co do šuplíku denně schráním, omamné a teskné, do hromádek malých smrtí, zasunuty vyčkávají, blahé chvíle odevzdání, anděl smrti, anděl zlatý, rozevře svou hruď, v jednom novém nadechnutí skončí srdce pouť a podivným kouzlem změní vše a nic v vůni rudých borovic a trvá to a trvá vteřinu a věky a zase a znova od počátků slova
co plynou jako voda, kterou bezmoc rodí a nas očí stéká němně vskrytu z rána prostě za úsvitu, kdy se ještě není v bytu, v loži, v polosvitu, není se a už se je, v procitání beznaděje, že noc už končí, zleje a sny se loučí, prázdno zeje, v bytě, v domě, světě, v planetě a ovanutí létem, v staré desce s B-kódem, ve spirály vynutí, v satori i ve smrti.